chudí stále naráželi na třídní bariéry. Ovšem v porovnání s krizovými roky se mnozí cítili lépe i proto, že se světová ekonomika vzpamatovávala. Chtěli si zase něco hezkého koupit. Reklama tenkrát obsahovala mnoho nacistických prvků, včetně Hitlera. Ale používala také symboly masové spotřeby. Proto se vyskytovala například reklama na ledově vychlazenou Coca-Colu nebo na auta od Volkswagen. Vize budoucnosti. Dalším symbolem modernosti bylo berlínské letiště Tempelhof. Nacisté vnímali sami sebe jako mladé, dynamické a moderní hnutí. Také plánovali novou infrastrukturu Německa, ve které by klíčovou roli hrála rychlost, efektivita a nové způsoby dopravy. Kladli důraz na letectví a obrazy vzducholodí nebo letadel Junkers byly klíčové pro prezentaci nacismu. Těžké časy skončily a bylo hodně co dohánět. Ale režim využíval spotřební zboží a moderní technologie i k vlastním účelům. Široce rozšířený lidový přijímač přinášel zpravodajství do téměř každé rodiny. Stát také zajišťoval dovolené, aby podpořil fyzickou zdatnost. Režim měl organizaci zvanou Síla prostřednictvím radosti. Byla to součást pracovní fronty, což byla nacistická verze odboru. A ta organizace zajišťovala například dovolené pro dělníky, výlety například na Madeiru, na italskou nebo francouzskou riviéru a do podobných míst spojených s nacistickým režimem. Ale pořádala i výlety po Německu. Síla prostřednictvím radosti, státní cestovní kancelář, odměňovala loajální dělníky a méně zámožné příslušníky střední třídy. Stát každoročně zajistil dovolené pro 10 milionů lidí. Pro mnohé to byl vůbec první takový výlet. Lidé, kteří dosud zažívali jen monotónní dřinu, si odnášeli nezapomenutelné zážitky. To byl důležitý moment, ta neustálá aktivita. Někteří lidé to také popisovali jako opojení, kdy se všechno odehrávalo v rychlosti, kterou nebylo možné zastavit. Dá se říci, že to je recept na diktaturu. Aby se lidé neměli čas zastavit a zamyslet. Dalším rozptýlením byly nacistické oslavy. Ale nakonec nám jenom lhali. Svými sliby a nadějemi nás podvedli. Vůdce mě zklamal. Ze všeho, co kdysi milovali, obviňovali vůdce. V žádném z rozhovorů, které jsem s nimi vedl, se neobjevily žádné zločiny, které ten režim spáchal na vlastních lidech. Georg Stefan Troller byl další americký voják. Stejně jako Padover, to byl Žid, původem z Vídně, odkud v roce 1938 odešel. Americká armáda zaměstnala podobné emigranty, aby vyslýchala německé zajatce. Troller také v americké okupační zóně vyslýchal civilní osoby. Samý nevinný. Tenkrát jsem si poznamenal, já jsem to nebyl, jenom Hitler. Jediný muž zabil 18 milionů lidí.
Nikdo jiný za to nemohl. Moji němečtí dělníci. Průmysloví dělníci patřili k Hitlerovým nejsilnějším oponentům. Měl problémy je dostat na svou stranu. Já sám jsem vyrostl jako jeden z vás. A díky své snaze, svému učení a dlouhému utrpení jsem se pomalu dostal nahoru. Jak se Hitlerovi povedlo, že ho poslouchali i v továrnách? Ti, kteří kdysi stáli proti němu? Protože předstíral, že je jeden z nich? Nebo protože v roce 1933 prohlásil 1. máj poprvé za státní svátek? V květnu 1933 napsala žena jednoho státního zaměstnance své dceři. Ten, kdo zažil takový úžasný den, je povznesen nad všemi těmi nepřejícími, závistivými a falešnými klepy ze zámoří. Jako by to z člověka spadlo. Den poté proběhl útok na odbory, vyplenili jejich sídla a rozbili strukturu odborů. Bylo to brutální. Umírali přitom lidé, byli mláceni a vězněni v improvizovaných koncentračních táborech. Takže tu vedle sebe bylo pokušení a donucení. Všude zkáza a zoufalství. Místo soudu celého světa. Což pak jsem neviděl v roce 1933, když jsem tady byl. Jak je tento svět křehký? Kde jsou ti svobodomyslní, které jsem znal? Kde jsou jejich myšlenky a přesvědčení? Oni takto přece myslet nechtěli. V Cáchách, prvním velkém městě, kam jsme se dostali, jsem je našel. V místní tiskárně. Samozřejmě byl jsem ve straně, ale ne nacistické. Heinrich Hollands byl sociální demokrat, než stranu v roce 1933 zakázali. Vzdělaný tiskař mi ukázal tiskárnu, ze které...